Já bych se chtěl zeptat ohledně tématu vaší přednášky. Není mi trošku jasné, jestli to, o čem jste mluvil a navrhoval, jestli to je vlastně správně. Já jako příznivec komunních a neodborník samozřejmě můžu docela dobře chápat, že volný trh je to správné, co potřebujeme, protože když někdo zasahuje do trhu, prostě do ekonomiky, co probíhá mezi lidmi, tak vždycky to je kontraproduktivní, prostě vždycky to nějak potřebují. A vidím, že je mi jasný, že stát by do toho neměl zasahovat, ale vytvářet pouze nějaké spravedlivé prostředí. Jednotné prostředí je prostě jakýsi oceán, ve kterém ta ekonomika probíhá. A teď to není jasné, když se začne bavit o těch daních, že vlastně ten stát, nebo část toho státu, se začne taky rozdrobovat to prostředí, že tam by měla být taky jakási konkurence v těch daních. To už nerozumím, to je jakási druhá proměna ještě do té rovnice. Je to vlastně správné? Nechci být obhájce Evropské unie, ale nebylo by to zrovna dobře, kdyby to prostředí ekonomické bylo všude stejné, čili ty daně všude stejné. Takže vlastně základní otázka, jestli ta lidská svoboda a produkce těch hodnot, jestli je vyšší při rovnoměrné daní nebo při té daňové volnosti různých oblastí. Spoustou způsobů. Je lepší, když ty daně jsou všude stejný a nízký. Ano. Ale jako to je přesně stejně lepší, když jedna firma strašně levně poskytuje dobrý produkt. Ale to se prostě neděje. Tak jako konkurence tlačí na firmy, aby dělaly lepší produkty za nižší cenu, tak ta konkurence mezi státama nebo mezi jurisdikcema, nemám rád to slovo, tak strašně složitě, tlačí na ty parlamenty nebo vlády, knížata a kdokoliv, cary, císaře čínský, japonský, předsedy komunistické strany a tak dále, tlačí na ně, aby to drželi nízko a co nejlepší. Tím, že teda my v Evropě každý mluvíme jiným jazykem, tak nedochází k tomu, že ty Portugalci, když vidí, že ve Finsku je lepší situace, tak tam nejdou. Ale když Floridian vidí, že v Mainu, no Maine je daleko, ale že v Kalifornii jsou lepší předpisy, tak se klidně přestěhuje. Tam mluví všichni stejným jazykem, je tam stejná kultura, stejná televize, akorát teda má o dvě hodiny jiný časový pásmo, ale celkem bez problémů se přestěhuje. Ten Portugalec to má horší, no, do toho Finska se mu asi moc nebude chtít. Já zrovna tady v tomhle sefer nejnovějším mám článek o té ústavě teda a o tom, jak to silný centrum si dovoluje uzurpovat pravomoci, který vůbec nemá a který ta ústava mu vysloveně zakazuje a přesto to centrum to dělá. Neexistuje způsob, jak to centrum svázat, aby to nedělalo. Neexistuje způsob, jak my donutíme Brusel, aby prostě zavedla nízký daně. Jo, jak jsem říkal z toho příkladu, to je typický, že Němci to nedokázali prosadit doma, zvyšování daní nedokázali prosadit doma, tak ho prosadili v Bruselu a Bundestag se to musel podřídit. Kdyby to šlo nějak, nevím jak, zařídit, aby jeden poskytovatel měl dobrý produkt a dobrou cenu, ten má samozřejmě výnosy z rozsahu a bylo by to, jako v teorii to jde, že jeden to bude mít levnější a lepší než 50, jo? Že jeden jogurt bude lepší než 50 jogurtů. Teoreticky to jde, protože máte výnosy z rozsahu, ale prakticky se ukazuje, že tak to nefunguje. Že tam prostě, oni si řeknou, máme jistý zisky, tak my se nám to vykašlem, dáme vysokou cenu, nás to tady nebaví,
ztratíme ještě půlku peněz na cestě. Jako tady ta teorie naráží na tu historickou zkušenost.